Pak jsi měla dneska k snídaní? K snídaní jsem dneska neměla nic, protože jsem vstávala ve 12 a šla rovnou na oběd. To, co jsi dneska měla k obědu? K obědu jsem měla rejži a nějaký maso. Co si obvykle dáváš v kavárně? V kavárně se dám obvykle spíš pivo, no, protože nepiju kafe. Takže další otázka, jaká je tvoje oblíbená káva, je naprosto zbytečná. Jaké je tvoje oblíbené pivo? No, jako naučila jsem se na staráči, ale mám nejradši Plzeň, no. Ráda maluješ? Maluju, no. Co máš za rozdělanou práci? Teď mám rozepsanou hru. No, mám takový pracovní název Láska. Terko, proč jsi začala psát? Já jsem totiž dělala střední školu oděvní. A my jsme tam měli praxi v divadle, jsme museli mít. Já jsem si jako v tu chvíli uvědomila, že bych měla pro to divadlo psát a ne šít, no. A v tu chvíli jsem začala psát. Prostě lidi jsou, jsem se snažila jako popsat problémy jako komunikace mezi lidma, což jsou jako moje jako prostě častý témata. I takový to podvědomí a vědomí násilí mezi lidma, jako co si prostě děláme, ani o tom nevíme. Tak to bylo vyjádření tebe samý, skrze tu hru, nebo? To nevím, tam je asi 12 postav a docela mě jako děsí, že každá ta postava ze mě něco má. Jak jsi se dozvěděla o festivalu? Jsem se dozvěděla přes naši produkční Marušku Trefnou, která vlastně s váma na to spolupracuje. No. Co považuji za svůj největší úspěch? Jako s mojí první celovečerní hrou jsem se umístila jako v cenách Alfreda Radoka jako ve finále. Kde se vidíš za 10 let? No doufám, že na tom budu stejně dobře jako teď. Určitě někde v Davicích se vidím. Jaká je tvoje nejoblíbenější kavárna? Jmenuje se Traverza, je v technické knihovně, protože tam jsem chodila často na pivo samozřejmě. Čím by tě zaujal nějaký muž? Zarostlej, něco si psát a kouřit. To je strašně jednoduchý, prostě si přisednu, řeknu ahoj, co píšeš, ahoj, já taky píšu. Čím si představíš na kavárnách? Představíme se tam s naším souborem Crossroads, který teď vlastně vzniká, a s naší jako teda první inscenací Perseidy. Kdy a kde to představení bude? Večer 22. října to bude v barevné kavárně. Jaký jsou členové souboru Crossroads? No, jsou, jako jsme takový namíchaný, no. Jsou tam, je tam pár herců jako z herecký vošky a potom je studenti Damu. Co bys si doporučila navštívit na kavárnách naživo? Naši hru, protože vlastně budeme mít s váma jako druhou premiéru. O čem si myslíš, že je festival kavárny naživo? Ty kavárny jako nějak říct otevřít lidem, ukázat jim, že v nich furt nějaké, jakože kultura je a život a nějak ty lidi spojovat tím. Kdo bys ráda pozdravila do televize? Já bych ráda pozdravila Marušku Trefnou, děkuju. Pokud teď bych potřeba nějakou pozvánku. Já bych vás chtěla pozvat na kavárny, abyste přišli hlavně na naší inscenaci Perseidy, která bude mít s váma druhou premiéru.